tak to bude určitě outdoor, spíš než indoor a bude to hodně aktivní. Asi Špindlerův mlýn, protože tam to je vlastně takový moje druhý doma. Vlastně jsem se tam naučila lyžovat, naučila jsem se tam snowboardovat a tak nějak jsem přičichla k těm zimním sportům tam. Moje babička mi vždycky dělá bramborový salát s kuřecím řízkem. Já ten salát ještě mám taky jako hodně dětsky upravený, protože tam nemám okurku a nemám tam cibuli. V podstatě jsou to jenom brambory s vajíčkama a smelkou. Hodně času jsme trávili u babičky, vlastně u Benešova. A tam jsem jako trávila velkou část svého dětství a taky, protože můj děda mě trénoval a dělal mi vlastně fyzickou přípravu doteď, fitness přípravu, tak jsme tam spolu trénovali, běhali po lese, jezdili na kole a skákali na trampolíně, byl tam bazén a tak, takže jako mám na to hezký vzpomínky. Máme skvělý lidi, skvělý sportovce si myslím na to, jak jsme malá země, skvělý vědce, skvělý umělce a v tom jsme unikátní. Asi Lipánek. Lipánek a Pribyjáček. Když jsem se vrátila teďkom po dlouhé době do Prahy, tak mě hrozně uchvátila ta Praha samotná. Tak je to hrozně praktický, jak je tam málo lidí a přitom ty památky jsou nádherný a je to tak nějak jako všechno pohromadě. Tak v podstatě během dvou dnů se dá vidět spoustu věcí a je to nádherný město, takže jsem byla tak nějak jako úplně uchvácená. Je fakt, že je prča nechat se prohánět klukama a pak je polejvat. A já hlavně dodržuju tu tradici, že potom polejvám. Většina holek už to pak nedodržuje. Těším se, až odbude ta 12. hodina a pak je všichni poleju. A zima, no let, ne obojí, zima, zima. Na kole je to rychlejší. Hory. A voda z Krkonoš. Asi borůvkový koláč, kdybych se měla rozhodnout, ale já to ráda střídám.